a jdeme do letadla. A letíme do Bangkoku. Celý. Máme tady tu delegaci. Máme snad všechno. Máme drona, mám foťák, mobil už nemám. Už jsem se ho zbavil. Teď s ním bude ty taxikář, hele. Taxikář upgradeoval. Zvládl jsi něco? Jako já? Hlavu? Hlavu. Trenky. Nějaký pataj, nevím něco. Ale je to tady šílený. Šílený. Provádíme průzkum Bangkoku. Je tady asi 50 stupňů. Vedro je jako kráva, ale strašný.